chtěli. Nějakou poznámku. Chtěla bych mu dát možnost, aby se vyjádřil, jestli jste dopředu. A ještě to doplním, pan Urbánek je zástupce jednoho z bytových družstev, omlouvám se, jestli nejsem úplně přesný, takže by ještě jako poslední dostal slovo, pravděpodobně to bude doplnění toho, co běží tady do váš podpisový arch.